Tady máme pytlíček, mě máme hmotu, domů, až to donesete, tak co první uděláte. Co je to? Dáte tam trochu vody, ne, aby maminice to vyteplo, drží to pevně. Tak, všichni jste si měli přinést nějakou větvičku, nejlepší bude kusous. Mám. A je, ho tady, a je ho tady hodně, tak si použít. Můžete vzít, protože fakt s tím se dobře dělá. A ten kusus takhle otrhejte, to jsem všem neřekla. Líp se bude píchat. A co nejlíp to tam zapíchnout, a ne zase moc těch větviček, radši tři, protože pak se vám tam nevejde to ostatní. Tak, a teď mi řekněte, co tady ostatního mám. Kdo to pozná? Růže. Špatně. Úplně růže. Špatně. Špatně. A roste to kolem. Vody. Sasanka. Výborně. Hájíc, kosatec. Ano, správně. Tak, a ještě tady máme něco? Kulipa. Co? Výborně. Tak, a já po vás budu... Nejdřív si tam dáte ten kosatec, který rozpůlíte na půl. Všechno budeme tak nějak půlit. Jo? Tak, koukněte. Jo, na půl. A jenom zatlačit. Nic jiného, nekvedlat s tím, aby se neulomil. Protože jsem už několikrát opravovala, že jim to potom vypadne. Druhý. Druhá půlka se tam dá taky píchnout, protože je to plný lupínku, který vypadá jen zpěkně. Takže druhý kosatec, taky zapíchnu. A zase lupínky, pokud se vám to nepodaří předtím uříznout, aby tam byl ulomený, tak ho dáte pryč. A zase je zapíchnete. Jo, tím nám vznikne takový oranžmá zatím. Všechno vám začne rozkvítat. Takže můžete pozorovat, jak se ta kytička rozvíjí a vyvíjí dál. Takže tady pán zase na půl, koukněte, půlka. Spodní lupen dávám pryč, protože ten většinou by vám kojí z badle, ten vyhodím. Teď do té krabice pak všechno uklidíte, když si přijdete pro kuře. Tak, sasanku. Zase na půl, jo. A jednou vpíchnout, ne to tam vpíchávat víckrát. Potom nechce držet. Tak. Ještě tady, to vlastně nejsou nechytný. Tak, ano, jednou půlkovou velikou. Musíc. Krásně rozkvetla. Tak. Ale hůř, ta sasanka, ale... Máte malé prstičky, tak vám to asi problém dělá. Pak tam máte krouceninku, takže tu si tam takhle dejte mezi, to je to období. I ten zbytek, co nám z ní zbyl, tam zapíchnu do prostředka. Na to vám můžu dát to kuřátko. Tak a statici všichni taky máte, takže tam dáme takhle statici. Dvě větvičky, jednu zprava a jednu zleva nebo zepředu, tam, kde je nejvíc místa zelené. A je to hotovo. Dá tam kuře. Vy si řeknete pardon. Já si odkažu. Kuřecí rodinu. Tak. Co takhle? Jo, hotovo za chvilečku. Tak. A budete si chodit pro kuřátka s aranžmá se firmě, no? To jsou tady uklidí, tak všechno tady do té krabice.